Čau všichni, vítám vás u dnešního vlogísku, kdy pojedeme do Budapeště. Takže máme tu další den. Včera jsme jenom doslova celý den jeli, takže to nebylo nic moc zajímavého, ale actually ta cesta docela rychle utekla. A dneska budeme nějak prozkoumat tady centru Budapeště, jít po památkách a tak. Takže let's go! By the way, tak to vypadá venek našeho apartmánu. Jsme v takovémhle vnitrobloku hustém. A jsme docela v centru, takže to je super. Hnedka ráno jsme teda vyrazili a docela zvláštní věc, kterou jsme si všimli, tak bylo, že tam všude svítily lampy i přes den, což je docela divný, ale nevadí. Pak jsme vyjeli ještě takovýmhle výtahem dokonce, protože to bylo na kopci. Jo. A naše první zastávka, kam jsme šli, tak je asi jedno z nejznámějších míst v Budapešti a to je rybářská bašta společně s Matyášovým chrámem. Podle toho tam taky bylo dost lidí, když to bylo ráno. A pak jsme si chtěli koupit vstupenku nahoru na tu rybářskou baštu, aby jsme měli výhled. Takže jsme si vystáli frontu na kasu, jenom aby nám Borka u té kasy řekla, že je to možné si koupit jenom přes internet. Takže jsme si to tady koupili přes internet, byli jsme happy, sice nám bylo hrozně moc lidí, ale tak výhled hezký. Jenomže pak, když jsme se vrátili zpátky, tak jsme zjistili, že tam doslova byl zdarma ten výhled úplně stejný v jiný části té rybářské bašty, prostě vedle toho, kde jsme byli, takže hezký, no. Dál jsme přešli na druhou hodně známou památku a to Buda Castle. Tam se dalo vyjet touhle lanovkou, ale my jsme se rozhodli to obejít, protože na ní byla strašná fronta, byla předražená a navíc je skoro úplně stejná jak na Petřín. Vtipný pak bylo, že z toho Buda Castle byly taky zas úplně stejný výhledy, takže ta vstupenka na rybářskou baštu se teda fakt vyplatila. Ale pak jsme aspoň měli štěstí, že jsme zrovna viděli střídat stráž. A pak jsme přišli tenhle most přes Dunaj na druhou stranu. Kde jsme se šli podívat k parlamentu, který jsme viděli vlastně z toho výhledu. A pak jsme konečně šli na oběd. Bylo docela těžké najít vůbec nějakou volnou restauraci, protože tam bylo fakt hodně lidí. Pak jsme ještě viděli další dvě památky, a to baziliku svatého Štěpána a operu. U ní byla zrovna linka metra, která je nejstarší na evropské pevnině, takže jsme se jí svezli a pak ještě tramvají. A dojeli jsme na Markétin ostrov na Dunaji. Tam toho upřímně za stolek nebylo, ale tak prošli jsme se, viděli jsme západ a jeli jsme zpátky na ubytování. Další den jsme vyrazili docela brzo ráno a jeli jsme do lázní, u kterých jsem pořád nezjistila, jak se vyslovujou. A jsou to vlastně nejznámější lázně v Budapešti a dokonce jsou i největší v Evropě, což mi upřímně moc nepřišlo, ale tak pravda to asi bude. Ale podle toho jsou taky hodně přeplněný. My jsme měli štěstí, že jsme tam šli ráno a v poledne, kdy se to už začalo fakt extrémně naplňovat, jsme šli. Ale jinak to tam bylo fakt hezký, vevnitř teda trochu míň než venku a fakt se vyplatilo tam jít dopoledne, protože pak jsme tam viděli, že se tam hrnulo strašně moc lidí. No a potom jsme si samozřejmě dali langoš, když už jsme v tom Maďarsku.
Ty lázně jsou vlastně v takovém parku, takže jsme se tam ještě potom procházeli, viděli jsme takovýhle hrad. A potom taky dům hudby, který měl hrozně takovou zajímavou umělecky zpracovanou střechu. Hustý. A ještě bylo vtipný, že tam takhle na sloupech lezly uši. A nakonec v tom parku ještě byla taková zajímavá vyhlídka, že vás vynesou balónem, takže jsme se k ní šli jenom podívat, jako nebyli jsme na ní. A cestou z parku jsme se zastavili ještě u náměstí Hrdinů, který teda ale bohužel opravovali. Metrem jsme pak jeli zase zpátky do centra, kde jsme si udělali takovou tour po sekáčích, protože je tím Budapešť hodně známá a jsou tam fakt na každém rohu. Byli jsme asi ve třech, ale nejlepší mi přišel tady ten Cream, je to vlastně řetězec, takže má v Budapešti milion poboček. A o tom teď jsem si vzala dva úplně nádherný svetry. Zastavili jsme se ještě u synagogy a pak jsme šli do úplně nádherné restaurace, kde jsme si udělali rezervaci. Vypadalo to tam takhle jako ve skleníku a měl tam prostě milion rostlin, což bylo úplně nádherný. Cestou zpátky už byla tma, takže byly konečně osvětlené všechny památky, což bylo taky mega hezký. Další den jsme šli pro změnu do jiných lázní, a to lázní Rudas, který měli tady ten úplně nejlepší bazén prostě na střeše. Hrozně dlouho jsme ho tam teda hledali, protože ho tam měl takovej schovaný. A jo, byly tam i jiný části, byly tam i vlastně takový starý turecký prostě termály, ale tam se nesmělo natáčet, takže jsem natočila jenom tenhle výhled. A potom na oběd jsme se zastavili v restauraci, kde měli úplně boží limonádu a boží burger. A odpoledne jsme jeli se podívat do budapešťské tržnice. Měli tam teda spíš takové věci pro turisty, což chápu, protože tam byli hlavně turisti, prostě papriky, kolbásy a takhle. Koupili jsme tam teda nějaký papriky, ale zas tak zajímavý to asi nebylo. A pak už jsme jeli na ubytování, čímž skončila naše návštěva Budapeště. Protože pak už jsme jenom jeli domů, takže se uvidíme v dalším videu a zatím čau!